Dámy a pánové, zdá se, že jsem nalezl kompetentní software. Program Photorec dokáže obnovit ty soubory. Opravdu funguje. Teď mi tu běží jen pouhých pár minut, ale už vidím nějaké výsledky. Tady, čekejte, já teda, musíme to nějak přeostřit, aby vám to ukázal. Já šál na blbou myš, pardon. Lidičky, já si to zálohuju tady na externí disk, který můžete vidět, černá Toshiba s bílým světýlkem, mělo by svítit modře, protože připojení do USB 3, nebudeme to teď řešit. Udělal jsem si tady složku záchrana a vytvořila nějaká složka tím programem. A nějaký ty soubory už tady fakt dávají jako smysl, že třeba tady nějaký obrázky jsem já vytvářel. Třeba tenhle obrázek, to je fotka z mého starého mobilu, to jsem ani nevím, kde fotil. Takže opravdu tenhle program něco dělá, je to první program tady, který jsem vyzkoušel, který opravdu něco udělal. Takže vypadá to slibně, ale ještě nechci nic zakřiknout. No, takže tenhle takový krátký vstup, jak pokračuji s opravami svého počítače. Asi jste poznali, že jsem v tom nechal poslední 3 dny. Jsem nedělal opravdu, kdy se mi to porouchalo? Včera? Ne. Předevčírem se mi to porouchalo, ale od té doby nedělám nic jiného. Jinak, asi už jsem vám říkal, že jsem si nabotoval Windowsy z tady toho disku a že tady to je můj reálný disk, tady ten. Jo, a už jsem vytáhl jsem si tady na pájecí konektory z tady těch 2 disků, přece je zbytečný, aby se nám točili, když je nepoužíváme. No, takže to bude tak. Takže já se s váma prozatím loučím a opět se ozvu, až nějak pokročím.